You rich? Why does it matter? All right, this is stick-up. No. I want your diamonds and your minks and your credit cards and your whatnot. Take everything. Everything? Come here, kitty. Come here, kitty, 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 kitty. This is my cat, Nathan. Oh, how are you, Nathan? He doesn't like you. He's very talkative. That's okay, I like you. Do you? Mm-hmm. What has 4 legs and chases cats? I don't know. Mrs. Katz and her lawyer. Oh. That's very sad. You're a married man. What? What? You're a married man. No, not really. Not really, no. Why? What happened? She was a sneak cheater. I came home one day and there was this guy in the closet on his knees with a cigar in his mouth. He said, "This ain't what you think." I said, "I don't care what it is, pal. Just don't do nothing in front of the kids." You have kids? Oh, yeah. How many? 9, 10. 10 or 11. About 2. Mm-hmm. Where are they now? I don't know. You're a loner? Oh. No, I got a lot of friends. What? I said I really like you. Yeah. I'm a charmer. I think you're nifty. Nifty? I mean nice. I can tell you're nice. I'm a natural. What are you doing? I really don't know. Wearing your socks to bed. Well, yeah. That's a very bad sign. It means you're going to leave quick. Oh, yeah. You always wear your sweater to bed? Kid, I'm gonna get cold. What? Kiss it. Kiss it? I love to have my arms kissed.
so great about that? Born to win. Are you born to win? You better believe it. In 1969, after the Warsaw Pact invasion, Passer and Foreman left Czechoslovakia together. Both proceeded to the United States, with Foreman becoming an Academy Award winner filmmaker. Hiya. Hey, Stanley is known. I know. You want to come in? It's up to you. Okay, come in. It's my friend. He's black. You don't mind black folks, do you? No. Does he have a name? You have a name? Just call me the boogeyman. So, Stanley's out on the island. Mm-hmm. Business. Business. It's all business, that Stanley. Mm-hmm. I want to pick up that package that I dropped off yesterday. What? The package. I want it back. You got your money, JJ. Somebody else got the money. I got Kedachis. Yeah, well, that's your business. I have nothing to do with that. Marlene, this is a takeoff. You gotta be kidding. I'm not kidding. This is a takeoff. Come on, give me the goodies. Come on. Listen, I don't know where they... Now look, lady, if you don't own up to that package, I'm gonna take all your furs and jewels and shove them down your throat. That's about the size of it, Marlene. Hey, listen, you're not gonna hurt me. No, I'm not a violent person. I'm all peace and love. Oh, JJ, you know Stanley's gonna kill me. Stanley always had a lousy attitude. Did you give me a taste? I didn't know you indulged. Yeah, Stanley doesn't even know. No. I think some other time is better, Marlene. Why? C'est la vie, Marlene. Let's go, Jay. Yeah. Cops. All right there, freeze! Police! Cool it, baby. We got guns, baby. Numerous films for television, most notably the award-winning biopic Stalin, starring Robert Duvall for HBO. He was also a film professor at Reno, Nevada. He was 86 years old then.
Dobrý. Jupo, klidně si mohl jít s náma, dneska je rozsekáme na mraky. Jo, aby mě tam zase klepla Pepka. Jak myslíš? Ty dostanou pěknou tíťuru. Tak děvčata, večer to oslavíme. Mě kamarádka zradila, miláčka mě odloudila. Mě na světě nic netěší, když láska lásku svou pohřeší. Mě na světě nic netěší, když láska lásku svou pohřeší. Náhle se zlobí, vyloží muž zelený a šeredný, muž zelený a šeredný. Nevidí, neslyší, kouří 19. cigaretu a nesou mu 5. pivo. Pěkná mládež. Člověče, jako vyspustil mý srdce. Co to ten darebák může číst? Nějakou pornografii nebo krvák? Cliftonku nebo Tom Šarkovku? Jedno pívko. Každý, kdo má srdce na pravém místě, tak jde dneska na fotbal, ale Milospán, ten si tady pěkně bendí. Veď to můj kluk, tak mu to redkou trnují s bradou. To je strašné. Ta bestie natahuje Moldánky. To je tím, že dnešní mládež nemá žádné ideály. Já v jeho letech už dávno hrál za DFC. To Merc, ten slavný centerforward, padl u Lublína. A místo něj hrál Karel Koželuch v centru. Já jsem hrál levou spojku. Až jednou mává na mě Johnny Dick telegramem a povídá: máš štěstí. Pravý křídlo nám padlo u Gorodenky, budeš hrát na levém flíglu. Od té doby jsem já hrál s Karlem Koželuhem. Tak to jste znal taky Jimmyho, co? Toho, co hrál s Kuchynkou na beku, znal, ale to bylo jeho křestní jméno. Jak se jmenoval dál, he? No, nemůžete vědět. Jmenoval se Jimmy Otavej přece. Ohromnej player. A co ten Kahauser? Co ten? Kanhojzer. Toho sem nepleťte. Ten přišel do DFC až v roce 24. Víme? Hele, ty jeden mezuláne, mně se nikdo nebude posmívat, rozumíš? Jo, a nejseš tady sám, to si necháš budeš někde na pastvisku. Abych ho uhodil, ale ten kriminálník, ten by na mě zavolal policii. Přitom někdy facka v pravý čas může být docela blahodárná pro políštění mladého člověka. Mě kamarádka zradila, miláčka mě odloudila.
říkají ty, co rozumějí fotbalu, že za ten Real klub v centru by byl nejlepší náš Pepík Bica. Jde pak. Jediný hráč na světě. Karel Koželuch. Protože já jsem s ním hrál na pravém křídle. A dnešní lidé už nerozumějí fotbalu. Poslušte si, je to zdravý. Jak jste to vlastně myslel, že u nás lidi nerozumějí fotbalu? Tak, jak jsem to řekl. Prosím vás, a hrál jste vůbec někdy mezinárodně? Nejednou. A také mi ve Štokholmu strhli meniskus. Ale nohu mě neprolomili ty Šveďáci. Round 1. Jean Madén, ten přece trénoval Slávii. Vážně? Ale za mých časů každý malé dítě vědělo, že Johnny Madden napravuje vyvrácené kotníky nejen fotbalistům, ale také všem pražským baletkám. Ovšem, pro laiky trénoval Slavii. To je strašné. Ten klacek dělá malou potřebu, přitom čte. Směje se s redkem na písku. Tahle generace, ta nás jednou pěkně vypeče. Utíkáři! To tak slyšet Komenský. Bohemka bojuje o ligu a on si tady Milospán sedí přivožralej a křičí na dvakrát tak starý lidi. 17 korun. Nechci mít opětačky s kriminálkou. Krista pána. Babička Boženy Němcový skákala pro peříčko přes plot. A ty bestý není svatý. Já v jeho letech 5 pro mě znamenala mění. A pro nás klubový dres a fotbalová čest, to bylo tenkrát vůbec to nejvyšší. Víme? Tak vy chcete říct, že dneska u nás se hraje špatný fotbal? Jenom ne žádný paradičky. Já jsem udělal 2 kličky a už celý manšaft na mě řval. Přihraj, nebo si příští neděli nezakopeš. A tak se hrál nejlepší fotbal všech dob. A nejlepší centerforward Karel Koželuch. Ale proč? Protože já jsem s ním hrál na pravém flíglu. Víme? Co je mi platný, jak to bývalo? Tenkrát. Pořád jen tenkrát, ale Bohemka hraje a bojuje v volíku teďka. Kotáku 1. Bestie! To je ale sičák. Hergot. Ježíši, to je ženská. Ovšem, dneska už nejsou žádný mužský.
Dneska už mužský nerozumí takový ženský. Napsal psání krátké, ale smutné. V něm se loučí se svou milenkou. Proč zlý osud naší lásce brání, že nemůžeš být naživo. Už jdou. Remíza visí v luftě. Vyšla si dívka, podaj zelený, tvář měla krásnou, však zadoumanou, potkala si kánku, šel zelenou. Těch 11 rabů bych poslal do dolů. Bez pardon. Všech 11, ale dolů blízkých dolů. Potkala si kánku, šel zelenou. Si kánko černá, ty hádat umíš. So then let's show me